oni dneska všichni chtějí sponzorů, ale já, když jsem měl prvého sponzora, tak musím mít dvakrát mistr světa. Tady bohužel prostě nic nebylo, tak jsem jel do Německa a tam jsem pak mohl. A proto, a to je právě v tom životě štěstí, že vy musíte pro to něco udělat. Ilja to právě říkal, že ty ale dopředu vám nikdo neřekne, či to vyjde, alebo to nevyjde, či si rozbijete hubu. Prostě buď do toho půjdete, alebo nepůjdete. Samozřejmě my dva tady sedíme teď, protože nám to vyšlo, to se kecá, jo. Ale za náma je dalších 100 000 lidí, kterým to nevyšlo a dali třeba do toho víc snahy. Ono je to aj o tým, že jak Ilja tady má velký svaly, tak jak já jsem vyhrál mistra světa a soutěžil mezi těma nejlepšíma, tak ono, ten Bůh vám musí taky něco nadělit, jo. Jsou lidi, kteří ještě víc zdrhou a ještě víc to dají, ale prostě na to nemají. Zas to bylo trošičku jiné, že to obojí mistrovství světa my jsme museli absolvovat dopingové testy. Jo? Jak v Austrálii, tak v Madridu. A předtím, než jsme odletěli, tak z Prahy přijel dopingáč a museli jsme čůrat a jinak by nás nepustili. Jo? Měl jsem trenéra, měl jsem to nejlepší, co jsem mohl mít. Měl jsem, můj trenér dneska je, má americké občanství a v 88. týden předtím, než jsem letěl do Austrálie na mistrovství světa, tak nikdo nevěděl, že v 89. se to změní. No a on měl též jako, měl několik titulů a to, aby byl šéf laboratoří výzkumného sportu České republiky. A proto nehledáte cestu a tou cestou tak klikatíte, prostě měl jsem to takový trošičku jednodušší. A proto jsem už 27 byl dvakrát mistr světa. Ano, byl jsem profik, ale doma jsem měl dvě děcka, manželku a musel jsem ji nějak živit, což je zase ty peníze a to mi umožnilo, že jsem mohl jak dávat do toho cvičení pro rodinu a prostě začnete zase náš přemýšlet, protože zjistíte, že vy jenom nesoutěžíte, ale že nechcete ten titul, ale musíte se živit, že vás to živí. No a tak to šlo a víc a zrazu zjistíte, že jdete na jednu soutěž a já když jsem na té soutěži skončil dobře, tak hned vám zvoní telefony a říká, hele, chtěli bychom jít zbičku tady ve Španělsku, v Holandsku, to město. A já už jsem věděl, že jsem vzal auto a jel jsem, za týden jsem se za 14 dní vrátil domů a měl jsem v kapsi spoustu peněz. A ty peníze byly jak pro rodinu, tak pro to cvičení. Vy do toho jdete, alebo do toho nejdete, ale nikdo vám dopředu nezaručí prostě, co bude, jak bude, jo, jako... No a mezi těma profikma byl jsem 6x na Olympii, já jsem chtěl taky líp dopadnout, jo. To jsou prostě bohové, já když jsem přišel na tu Olympii, vyhrál jsem Toronto, šel jsem na tu Olympiu, bohužel oni byli, to byli úžasní, to byli z jiné planety a to už jsem ho viděl několikrát. A to vtedy jsem si říkal, to už nikdo nikdy nebude větší. A ono to prostě jde, jo. A teď si říkáte, ty vole, jak to mohlo narůst, jo, jak se to mohlo to, tak jisto, když teď koukám na Iliu, jo, protože já byl zase kulturista trošku jiný. A ono to jde, ale je zatím prostě strašně dříví obětování a všeho. Tak jako to na té Olympii, v tom Mendeley Bay. Jdete na volný pózik, jo? To je většina okolo 4 minut. No a teď tam stojíte a teď víte, že to pódium bude jenom vaše a tam je 1000, 2000, 3000 lidí a teď vy musíte něco předvíst. A to není jako, že tam přijdete, ale vy to prostě teď co je ve vás, vlastní osobu tam, teď ten váš projev, co tam je, no a ty 4 minuty, to je prostě, a zdá se vám to, že jste tam, já nevím, hodinu, no a teď musíte něco předvíst. A to je zase další věc, jo. To někdo se mě řekl, se mě ptal, ty vole, a to nemáš strach? Ty nejseš posranej z toho, nebo to? A já říkám, mám. Ale zase jsou věci, které vy přijdete na to pódium a děláte, teď samozřejmě tak, jak já teď se snažím koukat na vás a kvůli vidím, jo. Tak to máte to samé, že nevidíte na ty lidi, nevíte, jak reagují a vy se smějete, ale musíte něco předvíst. A to je další věc kulturistiky, jo? Ten váš projev, vy se musíte prodat. Vy máte, protože každý má nějakou svou image. Ale ta kulturistika je furt stejná a roky letějí a je to blbý, no. V lednu máš 60 a prostě je to na máš sice 60, ale
Kdyby se slík, tak by mnoho lidí ho koupilo. Já jsem viděl nějakou aktuálnější fotku a myslím si, že v 60 by taky chtěl vypadat každý chlap. Ale...